Dobrý den, vítám vás ve Zdemyslicích. 15 minut jízdy autem od Plzně, 2 kilometry od Blovic a rád bych vám tady představil pěkný domek k prodeji, který je vhodný jak na celoroční, tak i na rekreační bydlení. Pojďte se na něj se mnou podívat. Dům byl původně postavený v roce 2003 a v průběhu doby proběhla rekonstrukce. Jsou nová okna, vnitřní i venkovní dveře, je zrekonstruovaná koupelna, kuchyň, venkovní fasáda, okapy a je nový bazén. Rekonstrukce probíhala od roku 2018. Dům je o dispozici 3+1 a je zděný a podsklepený. Podlahy jsou v přízemí betonové, pokryté dlažbou a kobercem. Nahoře v patře je dřevěná konstrukce s dřevěnou podlahou, krytá kobercem. Ohřev vody zajišťuje 100-litrový boiler. Voda je čerpaná z vlastní studny z 15 metrů hlubokého vrtu. Vytápění je v domě řešeno krbovými kamny na tuhá paliva. Kanalizaci zajišťuje jímka o objemu 8 metrů krychlových. Zahrada kolem domu je pěkně udržovaná, jsou zde dvě terasy, jedna pergola, místo na venkovní posezení a je zde i krb, ohniště, místo na bazén a místo na parkování. Skvělé je to, že domek i zahrada jsou přímo u lesa. Pokud hledáte dům ve skvělém stavu s krásnou zahradou blízko lesa, může být tenhle pro vás výbornou volbou. Jmenuji se Jan Štěpánek, jsem spolumajitelem realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji prodej tohoto domu a případně financování hypotečním úvěrem. Zavolejte mi, rád vás tady přivítám na prohlídce.